a nějaký smraďok před náma. To je na uhlí, ne? To je ono co. To je na uhlí, to se dělá. Silnici ne. Aby mu to nezačalo hoře. To je smrad. To jsou ty dýzláci, jak říká Pepa. Čepaj za spody. Na fetovací volej tam na... A měli nějaký křidílka. Ten už taky není levný. Ale ten vyjetej, že jo.